never mind. Oh, Čau lidi, vás Vornym a vítejte u dalšího videa. Dneska je to moje první reakce, ale tato reakce bude smyšlena v trochu něčem jiném. Tato reakce bude kladná. Best of Warname, který udělal nějaký youtuber Dage Degerus, nevím jak se to přímo čte. Tak pustíme si to, ne? Best of Warname 1. Warname, když byl malej. Celkem nevím, kde sehnal tu fotku, ale pohoda. Tak jdeme na to, ne? Čau lidi, zdravím vás Vornym. Čau lidi, zdravím vás Vornym u dalšího videa. To je super. Wow, Jo, skvěle. Skvěle. Ta písnička je lepší. Autismus za 3, 2, 1. Skill. Nespadl. Co to bylo? Jo, děkuju. Počkat, vezme, jo. Tahle věta, počkat. No prd. Nebudu si já nevět bros. Pardon. Pokračuju v tom, co dělá. To je nejlepší, co mi kdy někdo řekl. No nic to, tak a pustíme si to a trochu si to jak proto. Čau lidi, zdravím vás. Jako řeknu to, je to výborně sestříhaný jako. Už jsem dal like, už jsem se díval. Vornym. Čau lidi, zdravím vás Vornym u dalšího videa. Jo, je to dobře sestříhaný a ani nechci vědět, kolik ten týpek musel stáhnout videí, aby to prostě sestříhal. Wow, co to bylo? Autismus konfirmet. Teďka tohle nesnáším. Autismus za 3, 2, 1. Pojď, co to bylo? Minecraft skvěle ticho. Teda jsem si myslel, že sekera je lepší než meč. Tohle je nejlepší, no. Abych to tak zhrnul, super video, kámo. Fakt. Jestli chceš, můžeš udělat i druhý, bude sranda. Varný, to jsi to napsal to správně. Rozhodně odkaz videa i kanálu vám dám do popisku, takže tohle by mohlo být všechno, tak čau. every brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.